Quando stassi Italia o nel tuscente lassù a podobne aperto per poggiare temperature dalle Sì, tosse ovvero, rozumím, rozumím, to znamená, pohodl bych. je jinak jako je z toho kraje, takže tím pádem o to je to lepší. Jsme zvědaví na to, jaký tady máte problémy a jaký máte plány do budoucna. Samozřejmě jenom letem světem, ale doufáme, že bude chviličku aspoň čas na tu diskuzi. Vy jste říkal, že musíte ale asi 9 hodin, Já musím jo? jít 10 hodin na hostině, Jo, takže musíte takže teď. bych A měl 9 byste měl rozbrý. odsud, prostě doufám, že to nějak stihneme. Určitě. No, nevím, jestli máte nějakou prezentaci, nebo Ne, připravil jsem jednu live. vy jste schopni platit tak leku. Dobrý, takže máte slovo, pane hejtmane, Dobře, já děkuji jsem moc. vás na to hodně zvědavý. Děkuji moc ještě jednou. Vítám vás já a už se představím mého kolegu Jirku Pavicu, který mě dneska doprovází nejen na hostinu do Vodeckého hradiště, do Kunovic, kde je jízda králu. Hlavně je to včelař. A v kolik je ta jízda? Vyprávku je od pátku, takže už je ten. Ale dneska se právě od té 11. hodiny jezdí po tom městě. Dělá se klasická jízda. Říká oni, jdou stavení ke stavení. A pátek předali krále jeho závazky a dneska se končí někdy kolem 16. 17. hodin. To bychom možná ještě stihli Takže aspoň ten závěr. na to uvidíme. Vítám vás Vítám vás v našem kraji, já se jenom zeptám, kdo všechno je z našeho kraje, nemluvím o kraji. Takže by ani jeden z vás nebyl. Tak já bych vám jenom o našem kraji dvě, tři věty. My jsme takový speciální kraj, protože máme územní historii, která se týká všech okresů. My jsme v okrese Vsetín, máme okres Kroměříž, okres Uherské Hradiště a okres Zlín. Každý ten okres je specificky nejenom krajinou, ale i lidmi. A já vám dneska vlastně povím o mé zkušenosti nejenom z Rožnova, ze starostování, ale ze jmenování celého kraje. Začnu od našeho území. My jsme tady Valaši, kteří máme tady Tislá údolí, naše Beskydy, které přechází částečně potom Karpaty. Zároveň se nám to začíná potkávat s tou Bystřickou Optickou vrchovinou tou částí. Zároveň tady máme dvě krásná údolí, jak Vsetínské, tak Rožnovské Bečvy. A naše natura je, když řeknu Valašská, taková trošku tvrdá palice. Zároveň, když si něco umanu, tak se tím jdu. Druhý okres, o kterém budu mluvit, je Kroměříž. Tam prakticky od té Bystřice pod Hostýnem se nám to vlastně mísí na rovinu Hanáckou, kde už prakticky tam ty lidé kolem toho Brestu, Rynic, tak to jsou typičtí Hanáci. Promíchává se to už od toho Holešova, ale Kroměříž už je Hanácká. A ti Hanáci se vyznačují, a teď nikoho nechci urazit, ale takovou zvláštní náturou, oni nás mají všichni rádi, oni jsou hodní, ale mají trošku tendenci pořád myslet na sebe. Ale myslím to jako dobré. A toto musíte s nimi tak trošku jako pracovat, že oni nepůjdou a nebudou hned za vás něco dělat. Dalším okresem je okres Zlín, který vlastně prolíná nejenom do industriálního Zlína, ale až prakticky na Valašskou Kloboucko a prakticky tu část kolem Strání a až tam, který výběžek Sidonie. A musím říct, že tady je paralela mezi Rožnovem a Zlínem, kdy historicky obě dvě města zažili taky velký rychlý nárůst. Rožnov zažil nárůst vlastně v těch 50. letech, kdy
kdy ta hlavní garnizura řekla, bude tady odborná firma na polovodiče, elektrotechniku, tak najednou z 3500 Rožnova se stalo zhruba 20 000 město. Přestěhovali se lidi, ty nejchytřejší na elektrotechniku, proto mě, když říkali, že když jsem šel na starostu, říkali, rodíme pozor, ten Rožnov, tam jsou chytří lidi. No. Takže to byla taková paralela. A ten zlý má něco podobného, protože Baťa v těch 20. letech minulého století prostě z toho 3500 Zlína udělal nové centrum, které dneska se blíží 75 000 obyvatel a taky vytáhl vlastně ty lidi z toho území, sestěhoval je a v té komunitě se to nějak objevilo. Kde ta paralela je v tom, že když teď přejdu na to poslední, na ten poslední okres, a to je okres Uherské Hradiště, které prakticky je ze 2/3 Slovácko. No, Slovácko zabíhá i na Jihomoravský kraj. A tam je vidět, že to bylo dřív to regionální centrum, vedle Spichyně, od Spichyně prakticky Pohorské Hradiště. A tam ti lidé jsou stálí, tam nepřišla žádná taková vlna. Oni jsou dobrosrdeční, ale musíte rozlišovat, jestli ta dobrosrdečnost je opravdu skutečná nebo ne. No, umí to s váma hezky sehrat. No. Takže z toho pohledu ty čtyři kousky těch toho kraje nejsou jednoduché, když se něco řekne, tak půjdeme tam. Jo? Oni všichni mají svoji hlavu, každý si tam vidí ten svůj záměr. Proto pro mě je to obrovská škola a ze začátku jsem nerozuměl, proč ten Zlíňák se nemůže dohodnout s tím člověkem z toho Slovácka, nebo z toho Uherského Hradiště. No jo, ale oni vlastně pořád mezi sebou soutěží, s proměnutím měří si ty svoje dané, teď nechci říct co, ale prostě oni si pořád každý myslí, že oni jsou to centrum, oni jsou ti lepší. Není nikdo lepší, jsou všichni stejní. Ale nemůžete chtít, aby oni dva se dohodli, jo? Že někdo z nich bude vítěz. No vůbec, neexistuje. Takže tady jsem mluvil teď o tom věmu toho regionálního života těch lidí, jak se ty vlastně i ta etnika vyvíjela. A je to zajímavé, že i v té práci a zástupce toho kraje s tím musím někde pod Prahově pořád pracovat. Protože vím, že když na některou z těch skupin zatlačím a řeknu, budeme takto, tak oni jenom z toho důvodu, že mají tu svoji historii, mají to své nastavení, tak s váma nejdou. A můj cíl je ten kraj spojovat. Takže s tím musíte pracovat. Přejdu teď trošku na tu přírodu, na to okolí, na tu regionálnost. Každý ten okres prakticky charakterizuje i jeho prostředí. Jak se mluví o Valašsku, údolí, lesy, jedinečné hory, prakticky tady máme nejvyšší horu, Čertův mlýn z Zlínského kraje. Tak naopak, kromě Říčského, to je ta rovina, zasahují do toho Chřiby, které jsou taky nádherné, ale je to už zase přes tu mezeru. Jo? Zároveň je vidět, že ti lidé tam jsou v těch sídelních oblastech zvyklí si pomáhat, drží se a mají takový deficit vůči kraji, že se o ně kraj moc nestará. Mluvím o těch Zdounka, Morkovice a tam dole, kde prakticky je to na pomezí toho jihomoravského kraje našeho. A tam trošku musím přiznat, že ten pocit od nich je, oni nás vlastně by nepotřebují. Myslí se, že se o nikdo nestará. Když teď vezmu ještě, co vlastně kraj dělá, tak jenom připomenu, že území zajišťujeme 4 nemocnice, máme na starosti 4 nemocnice, máme na starosti veřejnou dopravu mezi městy a obcemi. Zároveň objednáváme dopravní vlakovou dopravu, kterou organizujeme a platíme. Máme na starosti střední školy, 66 středních škol, 66, včetně 33 vzdušek. Zároveň máme sociální domy, máme 2500 lůžek v sociálních domech. K tomu ještě nějaké takové ty menší služby, které se zabývají tělesně postiženými, mentálně postiženými, prostě tento servis pro to území. Děláme i my. Máme tady část soukromých nebo samostatných subjektů, ale je, říkám, 2500 lůžek je na nás. A zároveň vlastně se staráme o silnice. Druhé a třetí třídy jsou naše, včetně vozů. Pro vaši představu, zhruba máme 1700 kilometrů cest
Teď v tuto chvíli máme 500 km v havarijním stavu, ale snížili jsme to prakticky za nás. Pro vaši představu ročně šlo do 450 milionů letos, to je už přímo do výroby, ne do projektu, ale do výroby milion na 100. A dostali jsme se v tom koeficientu poměr cest těch havarijních vůči těch dobrých na špičku republiky za ty 3 roky. Takže tam je taky výsledek. Když řeknu, ještě máme inovační centrum, technologické inovační centrum, máme ve Zlíně, které se teď rozlézává do kraje, mají za úkol nedělat jiný Zlín, pracují už s dětmi od základní školy a prakticky teď dělá jde na Valašsko Kloboucko, kde bude vznikat nový inkubátor a myslím si, že další cíl je ostatní města. Záleží na těch městech, jak k tomu přistupují. Máme společnost RIA, která je teď nově, vlastně od nového roku upravená, vyšla z volešpecké zóny. Tam máme pořád ještě zhruba nějakých 150 hektarů na možnost vzniku nějaké dalšího rozvoje kraje. Není to vůbec jednoduché, protože v tuto chvíli se dokončuje v kraji třetina dálnic celé České republiky. Kraj na tom byl špatně, protože byl úplně na konci. A bohužel bez té cesty a bez té dopravy, a chápu, že v tom s tím je spojené všechno to ostatní pro i proti, tak ten kraj se prostě nemůže rozvíjet. Dneska ta dálnice bohužel je to ta přímá zápojení pro ten budoucí rozvoj. Máme tam samozřejmě teď problémy na D49, která se staví od Hluku po Frištách 17 km, tak minulý týden soud shodil dokonce stavební povolení na tu hlavní stavbu zpětně a asi tak před 3 měsíci, 2 měsíci jsou shodil po území rozhodnutí na ty dodatečné stavby, tu připojovací plus ty různé technické, tu technickou infrastrukturu, kde se třeba zdržuje ta voda až na poli a různé přechody, průchody pro křečka a takové. Sam jsem tam byl, pro vaši představu, typněte si, kolik stojí 10 těch přechodů přes dálnici pro ty malé živočichy, křeček a spolu. Kolik stojí? Typněte si, kolik to stálo. Nebudu vás dávat 100 milionů korun. Jo, na těch 17 kilometrech 100 milionů korun stojí ty průlezy pro ty křečky. Nevím, jestli on tam trefí. Takový paradox, byl jsem na té stavbě, takový paradox, dokonce tam byla podmínka, že to je rouře nebo v tom průchodu, musí být i hlína, jo? Tak říkám, jak jste tu hlínu těch 20 metrů tam dostávali, když tam nebudete pořád si mezi člověk, tak se tam naplavovala. Takové věci se dělali na té dálnici, aby tam byla ta průchodnost. Já ji respektuju, určitě tam musí zůstat nějaká průchodnost, ale jsou to věci, které jsou vymyšlené, nějakým způsobem nás stojí drahé peníze a myslím si, že ten dialog, a o tom dneska budu v závěru mluvit, je, že si musíme uvědomit, jestli chceme rozvoj, jestli chceme udržitelný rozvoj a v tom dialogu musíme taky chránit i to ostatní, co nás tady zdobí. A já můžu říct k tomu, že náš kraj je jedinečný. Myslím si, že tak, jak když jsem ho projel za ty 3 roky a jezdím prakticky každý víkend ten okruh, tak všichni mi říkají, ty to máš složité, ty musíš řídit. A já řeknu, že se kochám. Takže to nevadí, jo? Já to mám rád. Prostě každý, z každého místa je ten kraj jiný. A je pestrý. O tom to je, že je pestrý, že to není jedna placka. Co ještě děláme? Tak takovou důležitou součástí je, že máme filharmonii. Půlka filharmonie je Zlínského kraje, půlka je města Zlín. No a z těch problémů, teď přejdu, co kraj řeší. Největší výzva byla, když jsem přišel na vedení kraje, řešit rozpočtové určení daní krajů. To jste možná zaregistrovali, to je ten RUD, který slyšíte někde v té televizi. Ve Zlíně na prvním sezení hejtmanů, první zápis, Kuba nechtěl, říkám, Martin, nechci, aby tady v zápise bylo, že chceme změnit RUD. Takže se to tlačí, pořád se to tlačilo, teď už je to tak, že to vláda vzala. A pro náš kraj, který byl, prosím, třetí nejhorší od konce o hodnocení od roku 2005, je to deficit, protože majetek, který jsme přebrali ve všech těch spektrech, o kterých jsem mluvil, tak byl v roce 20 minus zhruba 12 až 15 miliard. Takový měl dluh to mají. Takže doháníme ten dluh, chtěli jsme ho dohnat. A pro vaši představu, Praha má na obyvatele hrud 63 tisíc, Zlínský kraj 8 tisíc.
No, to nepomůže. No, ty lepší kraje mají třeba 13 000 na hlavu. Takže ta největší výzva, to nejdůležitější, co se nám podařilo, je, že teď tuto chvíli vláda dává návrh do sněmovny už. Ano. My jsme podali jako kraj zákonodanou iniciativu do sněmovny, jako první kraj historicky. Takže byli jsme v tom aktivní a pro náš kraj to bude mít značný přínos do budoucna. Proč to vzpomínám, to hlavní kritérium, které tam bude teď nastavené, ze 40%, z kterých se bude rozdělovat ten balík na ten dílčí kraj, tak 40% znamená počet obyvatel. To je to kritérium nejvyšší. Mm-hmm. A tady máme velký problém jako kraj, protože 3 ze 4 vysokoškoláků se nám do kraje nevrací. Mm-hmm. Že mi ta elita z toho kraje jde pryč. Nejvíc nás vysává Praha, samozřejmě Středočeský kraj, trošku Brno, trošku Ostrava, malý Olomouc. Ale podstatná linka jde do té střední zóny, do té centrální Prahy, ve centrální Praze. A to je problém celé České republiky, protože ta samozřejmě je Praha bobtná, středočeská bobtná, jak ve službách, nároky na školství, nároky na ostatní služby. A samozřejmě tam je ten největší tlak na vládu a na řízení státu, aby se podle toho upravovali zákon. A já říkám, že to je špatně, protože ten zbytek republiky má úplně jiný problém, než Praha a Středočeský. Takže co vám dneska budu několikrát opakovat, a to je ten důraz na to, že vláda by si měla uvědomit, a teď je to apolitická, teď je to úplně jedno bez rozdílu, ani ta předcházející to nedělala, protože jela taky v tom tlaku té Prahy a těch centrů a celého Středočeského kraje. To je zajímavé, že tam sedne ministr a je odkudkoliv, tak ho ta Praha zmydlí, jo, má problémy. Prostě oni ho umluví. Takže oni si myslí, že to je nejdůležitější problém celé České republiky. Není. Nejdůležitější problém České republiky je, že se nám vlastně přelivají ti lidé z těch území, kde my tady jsme pro ně vybavení, máme tady pro ně dostatek kapacit škol, máme tady prostě podle mě velmi, velmi slušné světové firmy. Ti lidé by tady mohli žít slušný život, ale prostě z nějakého důvodu, ať už je to zábava, volný čas, něco blíž, než mám tady, tak rozhodne, že ti lidé prostě se do toho kraje vrací. A pane Třeba, já výborně, děkuji. Můžete nám úplně říct, proč jste se rozhodl, co vás lákalo? Já jsem studoval vězeně filmovou školu a 99% filmového průmyslu se děje v Praze, takže to je jasné. To tomu respektuju, ale dneska už přece víte, že my jsme jeden z nejbezpečnějších krajů, máte nejlepšího hejtmana, takže můžete se klidně vrátit do našeho kraje, bezpečné místo vám tady najdeme. Teď motivujeme novým programem obce a města. K tomu, co přichází ze státu, Národního plánu obnovy, tak od září my přidáváme další program, aby jsme motivovali obce a města na tvorbu bytového fondu, protože ten nás teď enormně trápí, protože cena bytů, nedostatek bytů, tak už to je skoupené, někdo to má prostě pod kontrolou, tak samozřejmě těm lidem na začátku, když se chtějí usadit nebo rozjet, tak tu možnost prostě berou a někde to je dostupnější. Takže i to, i na to tlačíme. No ale největší důraz teď klademe na vzdělání. My jsme první vedení kraje, které uzavřelo dohodu s Univerzitou Tomáše Bati právě na to, aby nám zareagovalo na potřeby z území. Mluvím o nových oborech, ať už zase pro osemi polovodiče nebo strojírenství, vysoce specifické strojírenství. Takže jsme udělali smlouvu s univerzitou, kde jsme jim řekli, my vám na vaši novou chalupu, kterou potřebujete postavit, dáme nějaký peníz, ale za to chceme do roku 26 tyto obory. Jo, a jsou tam ty polovodiče, jsou tam ty stroje, vysoce odborné strojírenství, jsou tam samozřejmě i ty IT obory a jsou tam i zdravotnické obory. A to proto, abychom si toho člověka tady co nejvíce v těch nejkritičtějších oborech prostě připravili. Velké téma, které teď řeším, je strojírenství. Vemte si, že náš kraj jako takto na výrobu, na výkon je postavený v tom, že bereme, že se musíme i bavit filmama a jsem za to rád, že jsme pestří, děkuju za to, ale 96 tisíc lidí je napojených na strojírenství a jeho nějaký výkon. Takže my teď nemůžeme začít dělat IT obory a IT inženýry a vykašlat se na tady ten základ toho kraje, který tady historicky. Máme tady velké slovácké strojírny, máme tady řadu firm, které v tom strojírenství tady vyvolává, chceme říct třeba to PVO. Jsou to firmy, které opravdu hrají už velkou roli v rámci strojírenské výroby. A my jsme povinni k tomu zemi
jim zachovat přes našetření školy ten lidský potenciál. No ale problém je, že třeba teď za poslední 3 roky mi přišli teď ředitele naší střední školy říct, pane hejtmane, máme problém. A říkám, jaký problém? Tak si vemte, že na našich 12 odborných strojních školách nám klesl příjem těch studentů nebo požadavky studentů nebo tlak na to, abychom ty studenty měli, tak nám v rámci kraje klesly mezi 36 až 64% podle školy. Takže ty děcka nemají zájem. Takže teď přijdeme v první fázi, přijdeme s nějakou opravdu kampaní. Strojenství není ta umaštěná motorková hruza, ale je to vysoce specializované, prakticky skoro už IT odvětví, kde vy stojíte u té mašiny, programujete ji, máte ji přes displej ovládanou a to prostě nepoznáte, že byste měl něco dělat. Ano, rukama musíme něco umět. Pořád jsou tam ty starší stroje, které potřebují některou součástku vyrobit, ale dneska se to odehrává prostě na neuvěřitelných strojích. Takže robotika, jo, prakticky ten strojírenský obor dostává úplně nové grády. A tady to zakončím tím, že třeba majitele těch firm, které si zveme taky v té debatě s našimi středními školami, aby jsme to propojili a je tam už v té místnosti i rektor univerzity, aby věděl, jak na to strojírenství má reagovat, co ty firmy budou potřebovat, tak takhle ten kraj spojíme. Tak si vemte, že ten šéf té firmy řekne, pane hejtmane, my jsme před 10 lety udělali tady velkou strojní firmu. My jsme to udělali blbě. A on řekne, no, my jsme nepočítali s tím, že nám ti lidé vládnou. A tady nakončím poslední největší výzvu, kterou náš kraj bude mít a budou ho mít vlastně všechny kraje, protože ta demokratická křivka je stejná. Tak si vemte, že minulý srpen za mnou přijel pan Dušek, to je ten z ÚZISu, co počítá všechny ty zdravotní data. On ví, kolikrát jsme byli u doktora, co nám předepsal, to ví všechno. Tak dokonce ví, i kdy umřeme, jo, on ví úplně všechno. Tak můžu vám říct, že on přišel a říkal, hejtmane, máte problém. Od roku 2030 vám začne odcházet ceny do seniorského důchodu 70. ročníky. Prakticky v tom píku je to taková velká pyramida, která se vám posune vlastně a ten výpadek té lidské síly, který měla nahradit nová miminka z 90. let, tak se nestal, protože v těch 90. letech se ty děcka nenarodí. Takže proto burcujeme ty firmy, mají na to 6 let, jo. Teď ještě pořád dobře, když už se říká, že nejsou lidi, ještě pořád dobře, protože až nám fakticky ty 70. začnou odcházet do důchodu, tak ten pokles té síly bude až 30-40%. A to je prostě jako rán. A my těm firmám říkáme, my vám nebudeme schopni vyrobit ty miminka. Ani ty děti, jo? My nejsme schopni vám ty lidi přivez do té fabriky. Takže to je největší výzva kraje. Teď na ty 4 roky chystat ty programy, když jsme vzpomenuli ten sociál, tak jak nám ten kraj stárne, tak budeme potřebovat těm 2 500 lůžkám dalších 2 500 lůžek. No jo, z čeho se to vyrobí, když máte nachystané projekty, nikdo tady nechystal vlastně nějakou kapacitu dopředu. Že teď se na to připravujeme, že budeme muset změnit myšlení, způsob financování, protože stát nám to nedá, takže my nebudeme moct si dovolit, nebo takto, aby jsme to všechno zvládli, tak budeme muset investovat i jiným způsobem, než jsme byli teď zvyklí. A kraje můžou investovat tak, že až mají nahromadě veškeré peníze na ten projekt, tak ho teprve můžou spustit. Takhle to nebude, budeme to muset řešit jinak. Můžu se zeptat, nemáte nějaké programy pro třeba imigraci studentů z Ukrajiny nebo něco? My jsme všude vysvětlovali a můj názor na to je, že když přišla Ukrajina, tak lidé někteří tady chtěli hrát tu roli, že jim Ukrajinci něco berou. Toto jsem všechno má za album a říkám, neblbněte, ten Ukrajinec je pro nás výzva, která nám může potom v budoucnu pomoct s tím, co jsem tady teď natáčil. Ale nevyřeší nám to, protože jich přišlo do kraje zhruba a zůstalo v kraji teď v tuto chvíli a nemáme přesné data, protože nemáme přesný systém. To vůbec tady nebudu vzpomínat, jak se to mělo dělat, ale teď to jsou odhady do jazyku 9 až 11 tisíc lidí má zůstalo v kraji. V tom školském systému, třeba slyšela jste možná v Praze, že Ukrajinci, kde jich bylo zhruba až 80 tisíc, tak že berou školky, že berou školy. Se nic takového nestalo. My jsme tady měli ve školkách třeba 230 dětí na celý kraj do 2. třídy. To bylo něco kolem 800 dětí a
naše střední školy bylo 230 zhruba dětí. Mm-hmm. Jo, takže my jsme vůbec neměli daný lidem. Vůbec. Jsme brali všechno. Problém byl, že když ti lidé přišli a měli lékařské vzdělání a chtěli jsme hned zapojit třeba do nemocnice, aby nám nejeli dát do republiku nebo do Německa, kde je dali, tak my jsme nemohli brát, protože my jsme jim nemohli ze zákona uznat to jejich lékařské vzdělání. Takže ta lékařka dělala normálně sestru nebo uklízečku, prostě něco takového. A tam byla ta největší chyba, že stát na to nebyl připraven, nezareagoval na to. Takže ona se vybral a s tímhle tím vzděláním dneska dělal nic. A ten Němec je rád, protože ten má obrovský. Takže tam byla, tam se to nepodařilo. Tam řekl na rovinu, že jsme prováhali, nevyužili jsme toho tolik, jak jsme mohli. Já ještě k tomu poslednímu závěru, a pak už nechám vás, když tak dotazy. Mm-hmm. A jednoznačně teď, pokud se bavíme o té lidské síle, tak, jak jsem řekl, chceme zvýšit počet bydlení, motivujeme obce a města. Proč? Protože ty budou garantem nějakého i dostupnějšího bydlení. Jo? Když to necháme jenom na těch developerech, ti samozřejmě chtějí vidět. A ty ceny i dneska tady v území jsou vystavené byty, ale ty ceny jsou prostě pro mladou rodinu nedostupné. Když se k ní dostane zase někdo, kdo už zázemí má, kdo potřebuje zainvestovat své vlastní peníze, ale pak je tam ten zásadní problém, že ta obec z toho nemá to trvalé bydliště, nebo člověka s trvalým bydlištěm. To znamená, té obci jde příjem pryč. A samozřejmě, když není trvalé bydliště, tak se ani kraj z toho nemá ten příjem. Takže proto motivace obcí je zachovat tady co největší počet bytů, nebo vznik nových bytů, s trvalým bydlištěm nových lidí. A já říkám, že vstupní branou je univerzita, proto teď v rámci nové zóny v Malenovici, kde měl být původně postaven jediný záměr nějaké nemocnice, tak tam si myslím, že tato zóna by měla být branou do kraje i z toho důvodu, že chceme jak reagovat s univerzitou na nové obory, chceme tam mít i částečné bydlení, chceme tam mít i rozjezdové podnikání, tak abychom přilákali nové mladé lidi a zůstali a začali podnikat tady ve Zlínském kraji. To je podstata, protože teď nemůžu, se mi nikdo nesmí pobít, ani to teď neberte nějak stáří, ale my určitě víme, že ti lidé, kteří dneska tady mají určitý věk, tak nám tady zůstanou. Ale aby jsem zachoval výkonnost toho kraje, tak já potřebuju k ním přidat teď nejprve rychle, co nejrychleji nabrat mladé lidi, kteří mi udrží tu výkonnost. A když udržím výkonnost, tak se budu potom umět postarat i o ty starší, kteří to budou potřebovat. No, to je prostě teď trend, který jedeme, jak jsme nastaveni, jenom proto, aby jsme ten kraj nenechali prostě padnout. Když to necháme tak, tak zhruba 3000 lidí ročně nám z toho kraje odejde nebo umře, nebo nenahradí se novýma mladýma nebo miminkama, takže postupně prostě jdeme dolů a samozřejmě tím klesá i ten příjem. To znamená, za mým peněz si potom můžeme dovolit méně věcí, takhle to nechceme. Já nemluvil jsem schválně o nemocnici, ale to vás teď poprosím, všichni máte mobily na kolena, že když teď napíšete budoucnobaťovky.cz, tak naše prioritní nemocnice je Baťova nemocnice ve Zlíně, to je ta krajská. No. Nebudu vám teď vysvětlovat, co stát a jak fakultky ovlivňují teď zdravotnictví, jak nám tuto nemocnici chtějí zbavit centrové péče, která se zatím daří obhájit. Je to vyloženě opravdu tlak na ministra, jednání s ministrem, zachraňujeme ji opravdu i od vytahování třeba spondylochirurgie, která nám potom rozbije traumaplán. Když se rozbije traumaplán, nebudeme moct školit nové doktory a tím pádem najednou nám z krajské nemocnice jde okresní nemocnice. Jo? To je teď hra, kterou vlastně jedou fakultní nemocnice. Paní Vystřešíkovna, vy to tam vidíte. Jo? Tak vidíte, že to je nachystaný projekt, jak se nová nemocnice nastartuje. A proč je to takto? No protože je to bezpečné pro kraj z hlediska financí. Reagujeme tak, že všechny ty obory, co jsem vyjmenoval, se mi musí posouvat. Já nemůžu vysát všechny peníze jenom na jeden jediný záměr, jo, třeba na tu nemocnici, jak bylo dřív naplánováno, protože to ostatní mi bude stát. To si teď v tu chvíli nemůžu dovolit. Ta nemocnice není hlavní problém. Hlavní problém je to, co jsem řekl. Mladí lidé pryč, kraj nám stárne. Připravit se na to, že budu mít obrovský výpadek pracovní síly, aby se udrželo všechno to ostatní, aby ten kraj byl krásný a fungoval. Takže nemocnice je jenom jeden z 31 základních projektů, ale ne ten hlavní. Tak to je za mě rychle dobrý kraj. A teď prosím, jestli máte nějaké... Takže děkuji panu hejtmanovi.
poděkovat, že se i v neděli scházíte, že tvoříte myšlenky a hlavně, že vedete dialog, protože já mám teď za ty 3,5 roku v roli hejtmana největší zkušenost, že v republice se dialog nevede. A to je největší problém. Jak na úrovni hejtmanu se nebavíme o stav lidí, kam by ty kraje měly. Je to čistě souboj každého kraje o tu centrální, řeknu nějakou chvilku slávy. Jo, a taky bych mohl vyjmenovat některé projekty, které se nám podařily i s touto vládou, například obchvat Zlína, 800 milionů vládní usnesení. Hejtman za ANO má dohodu s vládou, že v roce 2027 máme příslib nějakých 800 milionů, ke kterým my musíme přijít 800 milionů, takže jsou tam i rozvoje věci, ale dialog se nevede, bohužel, a teď to řeknu i na naši skupinu, ty dvě arrogantní skupiny mezi sebou prostě nevedou dialog o tom, kam má směřovat Česká republika. A to je průser. To je úplný průser. Mega průser všeho, protože když přijdeme s nějakým tématem, když přijdeme s nějakým otázkou, tak republika se teď řídí podle hesla, no, je to nesmím splést, ale řídí se prostě krátkodobý zisk a potom dlouhodobá strata. My jsme začali kraj řídit tak, že i krátkodobá ztráta, třeba v tom, že to nemám tak populární na tom selfiečku někde mezi lidma a lidi mi to nelajknou, tak ta krátkodobá ztráta je pro mě dlouhodobý zisk. A takhle by se měla řídit. Takhle se řídí firmy, takhle se řídí. To je ten rozdíl mezi firmou a státem, který je řízen těmi zástupci, kteří před každýma volbama musí něco odprezentovat. Máme na to 4 roky. Je to velmi krátká doba. Je to fakt jako průšvih v tom, že ani já, když přijdu a začnu chystat s kolegy ten nějaký záměr, tak vemte si, že při 2 letem nebo rok chystáme, než se dohodneme, aby to bylo projednáno, je to veřejné. Pak 2-3 roky chystáme, projektujeme, pak 3 roky stavíte, tak si vemte, jak dlouhý ten cyklus je, 10 let. Jo? Proto 4 roky nemáte šanci vůbec, nemáte šanci stihnout. Jo? A teď potom po vás přijde někdo, kdo do toho nic nedělal, řekne, to není můj projekt a mě to nezajímá. Takže tam ta republika ztrácí peníze, energii, jo, obrovské ztráty v tom, že už byly vynaloženy nějaké finanční prostředky. A musím říct na rovinu, že dialog se nevede, to je ten největší problém. A přál bych si, aby ta garnitura, která teď ten dialog není schopná, aby odešla, pustila tam kreativní lidi, kteří chtějí řešit dialogem problém. A u některých problémů se zhodnou a nedělají z politiku. U některých zásadních bezpečnostních věcí státu to nejde dělat. A mluvím prosím ještě o energetice, tam jsme se nedostali. 70% celého kraje jede na plyn, pro vaše představení. Jo, firmy, naše instituce, obyvatele, tak kraj spotřebovává na vytápění, na ohřev, nebo na vytápění prostor, tak celý kraj je teď nastaven na 70% plynu. Jak chcete po mně pohejtmanovi teď spravovat hotelnu nějaké školy, která je teď plynovodní, má 25-30 let, a já tam chci teplné čerpadlo, chci tam mít tu zelenou energii, když mi ČES a distribuční soustava řekne, ale pane hejtmane, my vám to množství energie, abyste vytopil tu školu, tak v té letrice vám tady nikdy nepřivedeme, protože ty dráty to prostě nemůžete. Tak jak to chcete rekonstruovat? Teď rozhodujete o té další investici v milionách korun. Takže nemáme, když teda si řekneme, chceme někde být v nějaké budoucnu, chceme být nějakým způsobem šetrní vůči přírodě, tak fajn, to nemůžeme ale říct, tak teď najednou se to stane. Musíme mít nějaký plán, nějakou koncepci, jak se k tomu dostanu. To nejprve musím vybudovat systémově přípravu toho území, které potom to můžu tít po tom území, aby to začalo dělat. Jo? To se neděje, teď se to děje odzadu. Kupte si elektrické auto, možná za 10 let, a potom tady přivedeme nějakou super distribuční soustavu, kde všichni se potom připojí. To je přece blbost, jo? No. Jdeme od zadu. Takže bohužel toto nás čeká, ta debata. Já bych vám chtěl popřát, aby i v tom zbylejším odpolední jste i tyto otázky přenesli na všechny své kolegy, aby těch lidí, kteří ten dialog chtějí vést, bylo co nejvíc. Mně se to zatím u té naší skupiny úplně nedaří. Ale není všem do konec. Děkuji, myslím, architekt Lina Přihlávky. Já chápu, že už pan Hejtman řekl, ale zmínil se do mnoha prioritách, sociální a ekonomické, a na ty environmentální došlo až teď vlastně trochu.
to poslední příspěvku. Máte nějaké problémy v oblasti environmentální? My jsme v pozici, kdy máme výkon státní správy, tedy správa životního prostředí jako dozorový orgán na městě ORP, které mají ty svoje odbory životního prostředí. Teď asi největší výzva, zítra jedu k ministrovi Hladíkovi, kde jsme byli jako hejtmani pozvání už jako v nějaké diskusi ohledně vytipování lokalit, které právě mají být zařazeny do takových, řekněme, rychlých plánů pro budoucí výstavbu z akcelerační zóny. Akcelerační zóny. Nemám od asociace krajů, ředitel asociace pana Horovského dobré zprávy, že ten dialog je řešen, jsem vydal, jdu tam sám. Páně, abych jsem si udělal názor, že to teď bude největší výzva. A co se týče ochrany a tvorby, máme tady chráněnou krajinnou oblast, máme tady agenturu. Myslím si, že v tom území já teď nevnímám nějaký názorový střed, jo, u kterého bych měl být. A jestli vy i potom znesete nějaké podněty, já budu za to rád. Říkám, jsem pro dialog, jsem nastavený k tomu, že problém se řeší. Ale největší výzva teď budou ty akcelerační zóny, které nejsou úplně v klidu a musím říct, že jsem když si dělal nějaké stavební povolení ještě ve své praxi na dvě vrtule tady na Podštát a už tenkrát, když jsme přebírali ty větrné mapy a kontrolovali se to využití, jestli tam vůbec je, tak já si tenkrát pamatuju, že ta oblast toho Zlínského kraje nebyla až tak potenciálně zajímavá pro výstavbu tady těch zdrojů. No, takže jsem zvědavý, co se zítra dozvím, to je právě, jak nám to teď najednou přemalovali, ale já bych tady bránil jakousi živelnost, protože pokud se rozhodneme teď najednou všichni dělat větrníky nebo solární panely, tak máme tady pár zón, které jsou v tom kraji, jako to moře, kde to na té zelené půdě je postavené v rámci toho fotovoltaik. A přiznám se, že těch plochých střech, které tady máme, nebo těch zelených ploch, které tady máme, ty si říkají o to, aby se využil, ale ne zelená půda. To je jednoznačně takhle jsem nastavený. Bohužel, on je to bohužel, určitě. Jo, ale to vypadá to, že aspoň teda to je prostě průšvih. První a druhá svíta, že ne, ale pořád je kolem toho hoď, takže musíte bojovat. Dobře, já jsem chtěl jednu informaci pro vaši, takový jetisí dovětek toho, těch energií. My jsme jediný kraj, který do konce roku 2024 má teď zastropované energie z roku 2021. Takže šetříme teď poměrně výrazné peníze a všechny investujeme právě do zelené energie, tak abychom naše střechy osazovali nejenom teda fotovoltaikama, ale i dodělávali ještě takové ty moderní kotelny, moderními zdroji, nové okna, nové postavy, tak aby jsme ten náraz té potřeby energie měli o tom co nejmenší. Zrazili, úsporama. Takže těch témat je víc, ale prvně ještě jeden dotaz, co vás takový. Jestli můžu teda ještě tady dva dokonce, jestli profesor Huba a pak tady kolega. Velká vďaka za vynikající komplexnou prezentaci. Nebudeme stíhat ty obrázky, protože to tam všeobecně známe, že Zlín a Zlínský kraj je rozlučen zpětý s dynastiou Baťovcov. A vy si hovorili problém možno s strategickým plánovaním a nedostatkem dialogu a možno s nedostatkem predvídavosti. Podívejme si to všetko atributy, které se s Baťovcami v tom pozitivním zmysle spájají. A otázka je, že či tu prežívá trošku ten odkaz ještě tých hviezdnych čiast tohto kraja, keď tu vládla ta dynastie, keď to tak môžem povedať. Pýta sa tak, pretože si pripomíname vlastne 80-tiny nedožité inej významnej českej osobnosti Jozefa Vavrouška a tiež uvažujeme o tom, čo prežíva toho jeho odkazu. Takže či sa tu dá vysledovať ešte nejaký odkaz tohto baťovského myslenia. Ďakujem za to. Když som prišiel do Zlína, tak som ten Zlín musel načítat chvilku, jak ti lidé jsou nastaveni. A jsou tam dvojí. Jedni ti, kteří chtějí ty myšlenky dál rozvíjet,
A pak jsou tam ti jediní, kteří neustále Baťovi mluví a mluví a mluví a nic. Jo? Takže já jsem třeba Baťu, vidí, že se nespomenul, já k němu mám obrovskou, nebo Baťe, já jsem je nespomenul, protože já k němu mám takovou obrovskou úzku, že jsem si tam nesetlený na židli, která tam po ní je. Jo? Ale myšlenky, kterými oni pracovali a hlavně pracovali s lidma, jsou nadčasové, jsou inspirativní. Takže já věřím, že my tu DNA někde toho smyšlení pořád máme a učíme se jí, ale zlý jako takový je za mě teď v to chvíli svázán jakousi pořád neustál úctou v historii, místo toho, aby už se objevil nějaký ten další primátor nebo nějaký další inovátor, který řekne tak bác a teď už musíme jít jinak. A proto my přicházíme s tou zónou Malenovicích, ono uvidíte, co se ještě do těch voleb dozvíte, co všechno vyjde ven, my musíme velmi opatrně s tím pracovat, protože Baťa se byl inspirovat v New Yorku, byl inspirovat v těch amerických státech a já tam teď vysílám taky kolegy, aby s jednou americkou univerzitou nastolili spolupráci, protože i ta konkurence pro tu naši univerzitu je svým způsobem dobrá. Ale hlavně myslím si, že my nemáme strach nikdy do věcí, které se nikdy nedělá. A to je pro mě ta největší chvilka. Jo, to je ta největší chvilka, že kolem sebe mám pár lidí, kteří říkají, jdeme do toho. Jo, dneska to totiž není o tom one man show, jo, protože vy pokud nemáte 10 lidí vedle sebe, kteří jdou s váma, tak nic, prostě křičí. A zatím teda chystám a dělám jenom kraj, z poslanecké strany jsem tekl po měsíci, protože jsem potřeboval, aby mý kraj fungoval a nebyl fakt ten stav, aby mohl 3 dny být někde v Praze. Ale já věřím, že to nastavení, ta spolupráce, kterou my tady jedeme, že se prostě do té republiky dostane dál. Ale musím mít na to nejprve zázemí. Do zázemí zatím nemám. Uvidím, jak to půjde dál. Uvidím, co mi teď řeknou lidé v září. Těším se na to. Protože pro mě volběh, to je takové to nádraží, tam přijedete jedním vlakem a uvidím, jedete dál nebo přesedáte a prčíte, není čas vůbec. Jo? Takže pro mě volby jsou jako zážitek. Zase mi to trošku změní život, ale zároveň volby je ta odměna. A tak tak dělám, aby jsem s těma lidma fungoval. Já jsem v Olomouckém kraji řešil cyklostezky, jo. Kdybych uvažoval, že jsem z Prahy a tam studuju, vrátit do nějakého kraje, tak jsou pro mě hrozně důležité, abych mohl jezdit na kole, třeba mezi obcemi a tak dál. Vlastně ten problém je, vlastně jsem zjistil v celé republice, v tom, podal cest, má kraj nějaký jakoby pozemek, kde může stavět vlastně cyklostezku, pak to mají soukromí majitele, je tam hromada, vykupuje se to 20-30 let a ten kraj má jedinou možnost to postavit vlastně hnedka vedle té cesty. A tam často stojí stromy a kácejí se, že? A takhle vlastně mizí jako stromy podél krajských silnic. Tak jestli je to nějaký téma, který jenom rychle řešíte, anebo jestli byste to třeba řešil a s tím Hladíkem a tak dál. No. Jenom nastavit. No. Ještě když jsem byl starosta, tak jsme chtěli na nábřeží vysázet stromy místo chodníků, kde stromy nikdo nechodí. Vzniklo kolem toho celkem politikum a ta vládnoucí garnitura, která je dneska v Rožnově, tenkrát v opozici byla zásadně proti tomu, že se zhorší bezpečnost těch aut a že ti lidé do toho budou narážet. Tento argument já neberu, protože pro mě je strom něco, co je součástí toho klimatu, která mi pomůže snížit teplotu té cesty, zároveň mi rozvíjí hluk, zároveň mi chytá prach a zároveň je to pěkné, že zelená je super. No? A samozřejmě i to klima, to s tím souvisí, děkuju. A dokonce tam může žít i ten ptáček. Takže já jsem pro strom, no? Já jsem jednoznačně pro strom. Pro mě je to věc, která nás může zachránit. Víte, někde v těch studiích, kde se ty stromy nasadí, jak se to klima změní. Teď se nám to klima tady trochu změnilo, protože bohužel pokud obcové kalamitě 14, 15, 16, tak ty stromy šly, ale vidím tu obrovskou regeneraci toho území, kdy už tam naskočila ta bříza, teď už tam budou ty další,
ten plesák tam něco vysadí a už to pojede, jo? Takže za 10 let se to zase úplně změní. A podstatné je, že to gro těch valách to netýklo. Ten výběžek tady těch Beskyd tento potíl, ale vzadu Karlovy se a tam je s tím ještě dobré. A to nás teď drží. Důležité potom bude voda v Ukrajině. Chceme přehradu v Dlachovicích 30 milionů kubíků vody. A to je budoucnost toho kraje. No, protože pokud budeme mít budoucnost, tak je to v pohodě. Pro vaši představu, teď mi říkali hydrogeologové, že z těch 600 mm srážek, které spadnou na území kraje, tak odteče klidně bez jich kolik milimetrů. Těch 600 mm, to znamená 60 cm, tak kolik odteče pryč. No. Tady máme geografii, tak to vám řeknu. No tak mě říkali teď přímo hydrogeologové, kteří právě počítají tu přehradu, chystají tu přehradu, tak mi říkali, že odteče 42 mm. No. Už jenom 42 mm odteče. Takže to území je opravdu jako cakovací, nabírá. Ty stromy, které tady máme, tak samozřejmě berou, jo, poměrně hodně vody. Já jsem sám byl překvapený, já jsem čekal, že oteče minimálně 400-300 mm a ono oteče 42 mm. Úplně jako pro mě nepředstavitelné technika, nepředstavitelné číslo. Takže co chci jenom říct, takže té vody už tady, ta voda, co tu spadne, tak je tím územím spotřebovaná. Relativně hodně. Jo, to území fér. Jestli to jít dohání toho deficitu z minulého roku, nevím. Ale prostě řekl mi 42 minut. Pracuju s tím, neměřil jsem. Je toho ty květiny, když je vedro, vypařují mnohem víc vlastně. Takže a teď ještě vypalkovat těm cyklostezkám. My jsme, takže kraj staví cyklostezky. Jo? Staví města. A jsou to ty krajské pozemky vlastně. Na krajských pozemcích by se dali stavět, ale my nestavíme. Počítáme s tím, že je staví ty města, ty nám potom budou zároveň dělat tu údržbu a jsme teď momentálně přepočtu na cyklostezky lídrem celé České republiky. Jo. 5. června otvíráme cyklostezku Beblava, která jde prakticky už tady do Valmezu, přijedete do Setína, přes Ústí a jedete potom na Horní Lídeč na Valašské kolo, do Valašské kolo ještě nedojete, ještě tam jedna opět 7 km tam chybí. Už bačíme na tohle, aby to propojilo. Ale co chci říct, že Zlínský kraj zhruba z těch 260 milionů tak dává 60 milionů korun. 180 milionů je dotace, 40 milionů musí sehnat ty jediny. Je to 8 obcí, a když máte rozpočet 8-7 milionů a jsou to malé obce, tak pro mě 4 miliony do cyklostezky je to ranec. Takže jim pomáháme hodně, jinak bys to nestavěl. Takže máme celou mapu strategických plánů, těch hlavních cyklostech, těch páteřních. Přidali jsme teď projekty na projektové dokumentace peníze a přidali jsme dokonce peníze i na opravu cyklostez. Takže je tam tlak na ty obce, aby budovali, teď se dělá ze Zlína na Luhačovice, tady vidím, že se dělá něco u Bystřice pod Rostýnem, no, takže ty obce na to reagují. Nemluvili jsme dneska ještě o cynometodické stezce. To je takový velký plán, který teď dokonce jdu do Říma, aby jsme zapojili do toho město Řím, pak arcibiskupství a poté Vatikán. Pokud se to podaří, tak nevím, jestli všichni víte, ale ve Zlínském kraji je cynometodická stezka, která je už zapsána na seznamu všech těch hlavních pět poutních míst, jo, prakticky celého světa, vedle Kompostely, vedle de Strača Roma, jo, tak máme tam cynometodickou stezku. A já vás můžu jenom pozvat na putování z Velehradu na Hostýn, kde už teď prčí. A je to 42 km snídám. A my chceme po těch obcích, aby právě přidali se s tou infrastrukturou. Ten člověk může se přenosovat, jíst nějaké regionální výroby. Jo? K tomu se vytvořit nějaké zázemí. To je budoucnost. Teď je podstatné. Po 12 letech podařilo to zacertifikovat. No a ještě teď v roce 25, pokud arcibiskupství nám pomůže a Vatikán řekne, je to dobrá věc, tak se na to otevřou ty peněžní toky právě i s Vatikánem. Takže to je spolupráce napříč, jenom proto, aby jsme ty lidi učili chodit a fakt vychutnávat ten náš kraj. No. Není to jenom cyklostezka, je to i tam. A jenom rychle, je to zajímavé. Takže dovolte ještě jednou poděkovat za jako skvělou
přednášku nám, jako ty, že jste se podělil s těma starostma, který tady máte a plánama. Tak je budu vám popřát do budoucnosti, aby se vaše plány podařilo skutečně. Podívejte, jak jsem to naznačil, září bude zajímavé, ale jsme připraveni k tomu kraji vysvětlit, že směr je. Že směr je. Tak mějte se. Ivane, slyšíš nás? Ano, jo, a ty mě slyšíš? Jo, slyším tě bezvadně. Tak... Ale my to neslyšíme. Tak to vám závidím, jak jste tam tady. A jak vám to jde? My jsme tady měli, to co jsi slyšel, to byl pan hejtman. Jo. Teďka, takže... No, já nám to, Pavel Šemer, hodně náročný. Jako skončili jsme oficiální program včera v 10. Ježiš. No, tak. A budete chtít, abych něco povídal, nebo... Taková byla teda, ale on se ještě teďka, Pavel, moderátor se loučí zatím ještě s panem... Jasně, v pohodě. Já jsem si dokonce jsem se na vás připravil, mám tady takový 3 stránky poznámek, tak nevím, jestli je to na místě, ale tak něco řeknu. A jak vám to jde? Máte to intenzivní, no. Jo, ale včera jsme odměnou měli odpoledne, jsme byli na Radhošti a byli nádherný rozhledy, jako až jako na malou fatru a na všechny prostě dokola Ostravu. Tak to je pěkný. Já jsem byl zavřený včera celý den lázně Bělobrad, Tree of Life a řešili jsme hodnotovou krizi teďko. Takže asi pauza teda. Takže dáme 10 minut, jo? 10 minut. Ivane, 10 minut, jo? Ještě. Dobře, v pohodě. Tak jo, tak já se jenom vypnu obraz a nechám Pavle, to. Pavle, už je pak, Pavle, pak už je připravený Ivan Gabal. Kdo je připravený? Ivan Gabal. Ivan Gabal už je připravený. Už je připravený, no tak... Nemusíte spěchat, v klidu. Klidu, dejte si pauzu. Tak. Jeden moderoval Lípu a na panelu taky bojoval Martin Bursík s nepřízní vůči Green Dealu a byla to hodně intenzivní debata a k hodnotové krizi v současné době a vývoji vlastně za poslední roky. A takže dneska budu trochu tu věc reflektovat, ale já jsem si na tuhle příležitost přece jenom připravil asi 3 stránky poznámek, tak já vám zkusím něco z toho říct, abyste to vydrželi a neusnuli nebo oprávněně neutekli. A protože nejenom, že jsem to slíbil a měl jsem chuť se tomu věnovat a je to důležité téma, tak to, co jsem dopředu napsal, nový obsah udržitelnosti a co by tomu Josef dneska řekl, zkusím nějak vyložit z těch poznámek. Tak s klimatickou změnou a Green Dealem stojíme před další změnou nebo rozšířením ochrany přírody a environmentálními výzvami a je to prakticky po třetí od roku 89. Ta první vlna v 90. letech jsme odstraňovali hlavně zaostalost a eliminovali katastrofální ekologické dopady a škody zaostalého průmyslu. Kromě
restrukturalizace průmyslu a zavedení legislativní a institucionální ochrany přírody se zrodily pro nás nové obory veřejných politik a mezinárodní spolupráce. Většina z vás si samozřejmě to v období pamatuje. Ekologie byla oborem nebo dimenzí kritiky komunismu. A tak se tato agenda rodila od lidí, od spolků, od občanských sdružení a občanské sebeobrany. Byla grassroots úplně autenticky. Ochrana přírody byla vlastně kmenovou součástí zdvihu protikomunistického a v této době a v téhle vrstvě vzniku ekologické politiky byl Pepíkův podíl konstitutivní. Od politického tlaku a prosazení institucionalizace ochrany přírody až ke vzniku ministerstev a evropské agentury, až po strategii a nástroje odstranění zdrojů nečištění a jejich rozvržení do modernizace českého a tehdy slovenského průmyslu, hospodaření s vodou, s půdou, s ovzduším. Vrstva aktivismu byla graduálním průvodním jevem ve střetech i později s jednostranně ekonomickým přístupem k transformaci, ke krajině, k ochraně přírody od elementární kultury a filozofie pohledu na svět až po pojetí práva na rozhodování o veřejných agendách v obcích, regionech a na úrovni státu. Vlastně v téhle době, když si člověk uvědomí, že se rekonstituoval základní vztah k vlastnictví, tak prosazovat do toho jakási omezení, jak můžu zacházet se svým lesem, polem nebo čímkoliv bylo klíčové. A občanská společnost byla zásadním faktorem v udržení civilizačního a evropského kurzu státu a i nově fungující veřejné správy, často ve velmi ostrých střetech. A bylo to zakladatelské období, rozhodující byla ochranářská kompetence a politická občanská energie. Chyběly instituce, legislativa, mezinárodní kooperace, které nahrazovala konfrontace mezi právě tím ekonomickým a širším pojetím. V druhé vlně změn ta byla spojena se vstupem do Evropské unie a respektive s jeho přípravou a takzvaným obdobím harmonizace. Environmentální vrstva byla velice silná, jak v množství přebíraných norem a směrnic, tak v očekávání veřejnosti spojených s vlivem a nadějí vstupu do Unie. Zlepšení kvality životního prostředí byla i v sociologických výzkumech i fakticky jedna z nejsilnějších motivací ke vstupu do Unie a množství normativních změn pronikajících až na úroveň obecních čističek vody, odpadového hospodářství bylo značné, včetně propojení s ochranou krajiny, zemědělství, kvalitou potravin, regulací zemědělské výroby a podobně. Tuhle agendu už jsme realizovali bez Josefa Vavrouška. Její charakter byl takový, že ubývalo politiky, kterou do toho vnášel v té první fázi on, a přibývalo legislativy a administrativních a správních norem a úkonů. A byrokratizace ochrany přírody a životního prostředí v dobrém slova smyslu tuto agendu přinesla na pracovní stoly samospráv, podniků, institucí spojených s ochranou přírody, vody, odpadovým hospodářstvím i normativními, legislativními a správními požadavky. Vlastně proniklo hluboko do parlamentních agend. Ochrana přírody se stala záležitostí úřadování v úvozovkách a zasáhla každodenní životy lidí z hlediska recyklace, hospodaření se zdroji, ale i povědomím, co udržitelnosti pomáhá a co jí naopak škodí. Konali jsme, distribuovali granty, dotace, rozpočty a moc jsme nad tím nepřemýšleli. Charakteristický byl vstup ochrany a udržitelnosti do každodenních agend ve všech vrstvách
správy, ale i do školství, vzdělání, učebnic a akademického života. Ochrana životního prostředí se stala rovněž kmenovou součástí práce médií a od investigace až po edukaci, kritiku, kontrolu veřejné správy. A nechci tady zmiňovat vlastně nejenom ceny novinářské, ale poměrně značnou pozornost, kterou vyvolávaly, já nevím, televizní pořady a podobně. Byrokratizace a rutinizace ochrany přírody přinesla určitou samozřejmost a také návykovost z hlediska politik, činností a financí. Třetí vlna je dnes s postupující měřenou a prokázanou klimatickou změnou se otevřela nová fáze nebo směr ochrany přírody, která má několik hodně odlišných stránek. Je globální, v základech, v logice i politikách se týká celé planety, je velice robustně výzkumně a datově vědecky ukotvená a argumentovaná, míří do nové oblasti, kterou lze přiblížit znečištěním, ale v globálním charakteru již jde o planetární, nikoliv lokální hrozbu. Ta agenda vznikla v interakci vědy a vlád a mezinárodních institucí, jako je OSN, daleko víc než z občanského nebo neziskového nebo aktivistického konání a sektoru. Povaha ohrožení vtiskuje charakter politik, které jsou nadnárodní původem, dohodami i záběrem. Mezinárodní dohody se zatím nedaří plnit. Oteplování graduje rychleji, než předvídali modely. A neschopnost plnit dohodnuté cíle globálně i regionálně plodí frustraci a nový typ aktivismu, zejména u mladší generace, a produkuje erozi důvěry v systém a instituce států a státu. Na každodennost lidí dopadají navržené politiky jako makrorestrikce a nemají mikrorozměr, který by byl patrný například znečištěním v 80. letech nebo očekávaným zlepšením kvality života a veřejné správy se vstupem do Unie. Klimatická změna není, kromě protestů, spojená s grassroots vrstvou prosazování politik. A kdo nevěří na fyzikální makromodely a společné globální nebo unijní politiky a rozhodnutí, je rozčarovaný, cítí se ohrožený, rizika neuznává, brání se a popírá nebo dokonce bojuje proti tomu. Nesouhlas a nespokojenost má silné partnery v zájmových vrstvách spojených s fosilní a karbonovou ekonomikou a jejími finančními zdroji. Od producentů plynu a nafty, jako je Rusko, až po exponenty automobilového průmyslu, letectví a tak dále. A české trochu stále ještě postkomunistické veřejné politiky stojící na spotřebním a modelu a nejsilnější éry kapitalismu. A v atmosféře dneška to trochu připomíná atmosféru 80. let, které se kumulativně už projevovaly narůstající problémy ve znečištění životního prostředí, ale střetávaly se se silnou propagandou, která je popírala, a nečinností, která generovala frustraci lidí tehdy. Dnes ale nemáme mikrosféru občanského vzdoru a disentu ani na univerzitách, ani v občanských sdruženích a prožíváme střet veřejných politik s uhlíkovým průmyslem a jeho komunikačními a PR nástroji a občan se diví, k čemu všemu je to dobré. Veřejný diskurs klimatických politik provází nepřítomnost širších akademických a občanských aktivit, které byly zdrojem v minulosti energie a kvalifikace v obou předchozích fázích. Dnes tomu tak není. Hlavní otázka je, kde pro tuto třetí fázi
hledat zdroj obnovení energie k participaci a posouvání nenahraditelné aktivity v komunitních vrstvách, v samosprávách, obcích, v místních firmách a infrastruktuře, jako je energetika, odpadové hospodářství, cirkulární principy. Dosavadní tlaky, protože tato vlna už konečně zcela obsáhla oblast firem, dosavadní tlaky v oblasti financování firem, omezování dotací na tradiční programy, projekty obcí přináší spíš nárůst odporu. Jak tedy reagovat na nějakou akcelerací politik a regulačních nástrojů na dopady změn klimatu, jestliže představují nepopulární, datové, administrativně náročné a spotřebu a dosavadní energetické zvyklosti osamují omezující kroky. Připomínkou Josefa je jeho tehdejší značná důvěra v roli Spojených národů jako nástroje globální správy. Nepochybně tady můžeme udělat víc než dosud, ale zároveň potřebujeme projít změnou perspektivy od tradiční udržitelnosti k novým agendám datového a cirkulárního řízení našeho každodenního života od státu přes ekonomiku až ke spotřebě. Jak moc krizový tento přechod bude, je otázkou, ale bez podpory na mikroúrovni se zřejmě opět nehneme a ta podpora dosud chybí. V tom je a ta třetí vlna nejvíc odlišná oproti těm dvěma předchozím. Co nás přibližuje k situaci, kterou jsme řešili v době s Pepikem Vavrouškem? Klimatická krize začíná být citelná a dotýká se nás neoddiskutovatelně. Znovu musíme v adaptačních politikách ovlivňovat svůj způsob života a celou podnikovou a hospodářskou sféru. A tak, jak jsme narazili na limity komunistického systému, zdá se dnes, že narážíme na limity uhlíkového kapitalismu, ale rovněž z hlediska mladší generace na neschopnost implementovat přijaté závazky, která pro řadu mladších lidí ukazuje na limity liberálního vládnutí anebo diskredituje liberální demokracii a klade otázku, jakou máme alternativu. Máme čínskou nebo redukce na volební demokracii směrem k jakési spíš autoritativní formě vlády? Určitě ne. Jedinou variantou je znovu kvalifikovaná občanská reakce a bude potřeba, aby jsme to ještě jednou pořádně zkusili. Takže tolik moje poznámky. Děkuji za pozvání a za připomenutí toho výročí. A přeju hezký den. Myslím si, že to je hodně co přemýšlení a chtěl jsem se ho zeptat, kolik máte ještě času, jestli teda můžeme se ptát. Máme, já mám rezervovaný hotelový pokoj do 11. To ani jo. Vás nebudu držet. Dobře, takže jestli by bylo možné, tak my pak musíme zase na další... Jasně, já jsem viděl váš program. Ale tak teďko jako je čas, takže tak 3/4 hodinku, jestli bychom to věnovali té diskuzi ještě, tak to by bylo skvělý. Jestli teda je možný. Pokud budete mít chuť, jsem k dispozici. Sila. Dobrý, děkuju. Takže máte možnost dotazů. Takže profesor Houba. Zdravím tě, Ivane, a děkujeme pěkně za fantastickou analýzu. Taky zdravím. My máme teda z této oblasti bezprecedentu krízu na Slovensku, jak to trošku sleduješ, lebo... To sleduju hodně. ...boli v pozicích rôzni ľudia, vrátane éry mečiarizmu,
tak například v životnom prostředí asi nikdy se ještě nestalo, že by byli tak programovo zameraní proti ochraně přírody a environmentálním mimohládkám a všetkému, co s tím souvisí jako teraz. Lebo doteraz byli skôr indiferentní, nekvalifikovaní ľudia na tých pozíciách, presadzovali štátne politiky, ktoré boli v rozpore s predstavením Pepu a Hruška, alebo aj v rozpore s aj oficiálnymi environmentálnymi politikami. To všetko sa ako tak dalo akceptovať a nebola to celkom ani v rámci Európy výnimka, ale dnes tam prišli ľudia absolútne nepriateľskí, ani to nijako netaja, vo všetkých svojich krokoch sa správajú absolútne proti smere, aj keď nič vedie smer paradoxne, ale skôr ide o nešťastnú Slovenskú národnú stranu, ktorá sa zmocnila na tých pre nás kľúčových rezortov, alebo dvoch z kľúčových rezortov, teda životná prostredia a kultúry, a robia tam neuveriteľnú pasu. Takže si možno inak, či trošku sleduješ to dianie na Slovensku a komunikuješ so svojimi súbežníkmi, sú Martin Kultora, alebo Peter Zajac a ďalší, alebo ten celý potentný tým sociológov slovenských, Jar Pašová a další. A v prípade, či máš na to nejaký názor, alebo v tom kontexte tých troch tvojich etap, ktoré si veľmi dobre vystihol a charakterizoval, či ty vedel túto kontrarevolúciu, čo prebieha čas na Slovensku, zaradiť do tých troch etap, alebo je to ešte niečo mimoriadne a dúfajme, že veľmi dočasne. Takže ďakujem veľmi zložité otáčky. Vyhovorí, že máš do 11. Tak ne, já si hned k tomu řeknu. A to je trošku, jako kdybyste do mě hodili niklák. Vlastně Slovensko je dneska věcí, kterou se všichni zabýváme nebo nějak nad tím přemýšlíme. A já jsem byl v pátek, tuším, na obědě Globseku v Praze, kam oni pozvali takové vypáky, protože se Globsek jako organizace, jako konference přesunula v důsledku vývoje na Slovensko do Prahy a budu působit z Prahy, tak se snažili se představit a já jsem předtím v přípravě mluvil s Mirovlachovským, který, myslím, fungoval jako ministr v té úřednické vládě pana Odora. A jednu věc, kterou jsem zdůrazňoval, a to bylo vlastně ještě před tím příšerným činem, je, že je asi čas, aby se celý náš region začal věnovat nejenom kultivaci evropských a atlantických myšlenek, elit, skupin a programů, ale že potřebujeme se začít starat o kohezi a udržitelnost nějakého základního společenského konsenzu, jak u nás, tak na Slovensku a na Maďarsku a na celém vlastně východní hranici Evropy, protože jak tlak války, nebo tlak války především, tak samozřejmě vlna populistické politiky, která vstupuje i u nás, nebo je přítomná strašně silně u nás, a vidíme ji v Rakousku, vidíme ji v Německu, nás vnitřně rozloží, protože ten základní parametr, který vlastně provází rozhodování o těchto klíčových agendách, je, že se na to musíme shodnout i ve volbách. To znamená, nerozhodují jenom ti, kteří si uvědomují, že potřebujeme, já nevím, řešit klimatickou změnu nebo udržet kohezi evropskou tváří v tvář teda tomu ruskému tlaku, ale především být schopný to potvrdit vnitřně doma. A že tím pádem jakoby ten pohled na ty lidi, kteří nezdílejí nebo se bojí a dopadů třeba té klimatické změny nebo
případě Slovenska vlastně odmítají a jako nejradši by byli po rakouském vzoru neutrální, to znamená uchovali si bezpečnost a benefity členství v Unii a nenesli rizika a zátěž obrany, je prostě realitou. A protože vlastně především tuhle věc musíme diskutovat mezi těmi lidmi, kteří se o tom chtějí, jsou schopní bavit a byli na Slovensku v rozhodujících pozicích v uplynulých 3-4 letech, tak ta současná krize je prostě výsledkem dvou vln těžkého zklamání, které si myslím, prožívá Slovensko a i toho, co my máme v Čechách jako divergující vývoj mezi těma dvěma velkými vrstvami společnosti, které ti politici akcelerují až do úplné antagonizace. Já, protože už jsem natolik starý, abych si vzpomněl zpátky vlastně na tu příšernou koncepci třídní společnosti, kde ty třídy jsou si nepřátelské a válčí spolu, tak se mi zdá, že prostě ta antagonizace, ke které došlo, ale jak faktickým vývojem struktury té společnosti, tak především tou politickou akcelerací má charakter antagonizace. My jsme o tom hodně mluvili. Tady včera, protože na panelu byl Jacques Krupnik a Šimon Pánek a kromě Martina Bursíka a Jakub Sánto, tak jsme se o tom bavili v případě, já nevím, ve vztahu ke konfliktu na Blízkém východě, ale i vývojově v pohledu zpátky od roku 89 a vládla vlastně shoda, že jsme se hodně starali o ty akcelerující síly liberální a vrstvy, a které tahly vývoj těch společností směrem k adaptaci na otevřenou politiku, otevřené společnosti, evropské a transatlantické standardy, a zas až tolik jsme se nestarali o ty vrstvy, které, abych tak řekl, sotva stíhaly nebo se dostali sociálně do závěsu. Plus, a to budu mluvit důsledně i o českých poměrech, protože to je stejné jako na Slovensku, my jsme nedokázali nic udělat se školstvím, které má tak silný efekt sociálního původu, že ty děti procházejí systémem, kde je rozdíl mezi vyšším a nižším vzděláním skoro dědičný. A ty školy ho vlastně jenom vyučují, potvrzují a nemění ho. Takže pro mě ten pohled, a já nevím, zítra o tom mám někdy během dne mluvit v České televizi, je, že od té konfrontace bude strašně těžké teďko přejít k hledání nejenom konsenzu, ale posilování soudržnosti těch společností. A já jsem to říkal i vůči lidem v tom Globseku, že je prostě potřeba, aby ta konference přestala být jenom v úvozovkách papaláš čardáš, kde mluví hlavy státu a premiéři a podobně, aby jsme se začali starat o to, jak té obranné politice, protože jsme jako Západ pod útokem Ruska, rozumí a participují ti, kteří se k tomu otáčí zády, bojí se toho a nechtějí se toho účastnit. A my ten problém máme podobně doma, uvidíme, jak nám dopadnou volby za těch zhruba asi roka čtvrt nebo roka půl, ale v případě Slovenska to myslím teď tím jako výrazným činem toho pomatence nabylo dimenzi, obsah nebo zvýraznění, který jako se dá říct, že prostě v takových poměrech jde o život. Jo, a teď nechám stranou, jestli to byl politik jako jednoho nebo druhého tábora. Je fakt, že Slovensko má zkušenosti s politickým násilím
za ty poslední tři dekády větší než my, když si připomeneme zpátky, já nevím, jak bouchaly auta nebo se unášely děti prezidentů do Rakouska a podobně, ale a myslím si, že jako kritická reflexe se v této situaci týká nejenom obou těch táborů, ale i jako těch lidí, kteří by měli Slovensko vyvést z krize. Druhá věc je, a teď tím už končím, jestli tomu dobře rozumím, je vlastně ta heterogenita té stávající koalice tak velká a abych tak řekl, ty názorové rozdíly natolik robustní, že je vlastně udržovala v chodu a v nějaké v nějakém tvaru, především jako osoba premiéra Fica. A takže když tam ten svorník není, tak si myslím, že se to může proměnit do institucionální krize a uvidíme, jestli ta vláda bude schopná nebo nebude schopná konat. A myslím si, že, a to je úplně poslední bod k tomu, je to dost velké memento i pro českou politiku. A dost bych si asi přál, aby jsme měli nějaký prostor nebo nástroje nebo nápady nebo myšlenky na určitou revitalizaci československé spolupráce a tohle vaše setkání je prostě proto důležitý prvek, aby jsme se možná mohli o sebe víc opřít. Je faktem, že prostě taky v tomhle vývoji došlo pak k tomu, že je česká politika, český vývoj vnímaný jako nějaký pilíř stability, což si myslím, že je nezasloužená pozice a uvidíme, jak v ní obstojíme a asi by jsme měli udělat daleko víc pro stabilizaci Slovenska v téhle situaci velmi obtížné. Je vidí, že jste dělal do živého. Kdo se to hlásí všechno? Takže profesor Jira a potom ty se zhlásil. Dobrý den, srdečně zdravím. A my jsme se vlastně už třetí den se věnujeme problematice udržitelnosti tak, jak ji možná vidíme dnes a pokoušíme se to konfrontovat s pohledem Josefa Vávoroška. A během těch tří dní jsme zkonstatovali, že Josef byl nadčasový a že mnohé věci, které prožíváme dnes, on nějakým způsobem předvídal a to je také jeden odkaz té konference. My jsme v některých těch referátech se pokoušeli nějakým způsobem zamýšlet se jak nad tím, jak vypadá otázka udržitelnosti a neudržitelnosti v současnosti u nás v České Slovenské republice, ale i někde jinde. A měli jsme tam dva citáty vám dobře známých autory, konkrétně profesora Bělohradského a docenta Fedora Gála. A v těch citacích se objevil určitý takový jako pesimismus. A pokud bych to měl velmi stručně vyjádřit, tak oba dva vlastně jsou přesvědčeni, že jeden z těch cyklů civilizačních se nějakým způsobem končí. No a teď otázka zní. Doktor Gabal jako filozofující a politizující sociolog, jaký má pohled na to? Tak to je otázka pro vás. Děkuji. Tak jsem rád, že jsem dostal takovou snadnou. A já v souvislosti, když se budeme mluvit o řešení klimatické krize, tak to první
je, zda to dokážeme ještě celé nějak uřídit a zvládnout ten manévr, protože vlastně to, co Pepík, já nevím, Bedřich Moldána a celá ta ministerská ekipáž 90. let udělala, že vlastně do času rozvrhla manévr jak institucionalizace legislativních změn, tak především restrukturalizace a vyčištění průmyslu. A řekl bych, že tím pádem my jsme tu hlavní krizi nerovností ve výkonnosti řešili až v té druhé fázi, kdy jsme se adaptovali na náraz jaksi do daleko vyspělejší technologicky, environmentálně, ale i legislativně a správně Evropské unie. Teď jsme v situaci, kdy zřejmě ty data vypovídají, že ta klimatická změna akceleruje daleko rychleji, než ty modely předvídaly, a ty politiky se implementují daleko pomaleji, a než jsme si přáli na mezinárodních dohod, na úrovni mezinárodních dohod i národních plánů, nebo včetně evropských. A v neposlední řadě, že ten odpor, který jako povstává z Green Dealu, je velmi silný a ta grassroots úroveň úplně chybí. Já, když jsem byl naposledy na jednání Stuže v Praze, a Jiří si asi vzpomene, tak vlastně se řešilo to, že Ministerstvo životního prostředí zastavilo, myslím, dotace do programů udržitelnosti pro obce. Ano. A bylo tam z toho velký roztrpčení. To znamená, já jsem viděl názorně, že i mezi těmi, kteří vlastně byli hnací silou prosazování udržitelnosti, je velká frustrace z toho, že přichází Green Deal a oni ztrácejí to, co platilo dosud, a přichází něco nového. Takže já si myslím, že ten manévr je velice složitý obsahem politiky, charakterem, přesunem nejenom do datové úrovně, ale do úplně kriteriálně jiného prostředí, a že prostě s ním máme velký problém. Ten problém je do značné míry náš, nebo je víc náš, než je a západoevropský, a z toho důvodu se mi zdá, že už dochází a dojde úplně nevyhnutelně, že se zřejmě budeme zase periferizovat v Evropě, protože prostě to nebudeme dost rychle řekl bych, s podporou schopni implementovat. Dokonce tak uvedu teďko vlastně kontextuální drb, vlastně se jdou informace o tom, že například koncernu Volkswagen je reflexe našeho odporu či Green Dealu taková, že padlo rozhodnutí, že Škodovka bude dál pokračovat ve výrobě spalovacích motorů a nebude se věnovat vývoji nových technologií a bude tím pádem dodávat už jenom do rozvojového světa, což by znamenalo pro český průmysl velký problém. Druhá věc, která mi s tím dává dohromady, že nějak to nejsme schopni na úrovni elit absorbovat jakoby intelektuálně, vzdělanostně, kapacitně, že nějak odmítáme se učit nové věci, které mění paradigmata, na kterých jsme dosud stáli. Takže to, s čím tady včera musel bojovat Martin Bursík, bylo dost zřetelný a silný protitlak, který říká, a to už se dostávám k tomu civilizačnímu cyklu, no teď my si úplně zničíme evropský průmysl a odvedeme ho do Asie a jinam. A tím pádem skončíme. A my si vlastně parametrizací nároků klimatických a dekarbonizace na průmysl
zlikvidujeme úplně svoji ekonomickou výkonnost a sílu a pozici v globálním ohledu a Evropa tím skončí. A mám za to, že to je z části argumentace a vlastně toho, té karbonové perspektivy, ale reálně to znamená, že my musíme udělat natolik vážný posun směrem k novým technologiím, že si nejsem jistý, jestli ho zvládneme, přinejmenším v naší části Evropy. Je fakt, že teď mám na stole, myslím, publikace, která, autora nevím, jmenuje se Brussels Effect, a která na datech dokumentuje, jak vlastně evropské politiky začínají významně ovlivňovat i konvergenci těch rychle se vyvíjících asijských a jihoamerických zemí směrem teda ke klimatické adaptaci. To znamená, že ta Evropa je natolik významný hospodářský hráč, že to nestrácí. To je ten protiargument proti tomu. A je taky, stojí za pozornost, že například i v těchto podmínkách války, myslím za loňský rok, vykázal americký zbrojní průmysl méně než desetinu v obratu ve srovnání s technologickými firmami. To znamená, že ta akcelerace jakoby těch nových technologií dopředu je strašně robustní i hospodářsky. No, ta debata, o které jsem se zmiňoval, tady byla o hodnotách evropských, otevřenosti, tolerance, například tváří v tvář jako etnické proměně zemí jako Francie, Německo, Itálie nebo Španělsko, do jaké míry si udrží nebo neudrží a svůj hodnotový charakter, a vlastně se diskutovalo o tom, jak ten vývoj směřuje k tomu, že ubíráme jakoby na to, čemu se říká klasické ctnosti a křesťanské hodnoty, ale nahrazujeme to právním rámcem, který můžou koexistovat ty velmi různé etnické kultury, které se v Evropě objevují, a tak, jak je regulujeme, já nevím, ve vztahu k nošení šátků ve školách a modlení a soudníma rozhodnutíma a podobně. To znamená, my jsme rozhodně v procesu proměny výrazném i jakoby civilizačním, kulturním. Regulujeme ho hodně hospodářsky a právně. K tomu máme ten klimatický manévr a ta kumulace. Já se vrátím zpátky k tomu roku 89 a 90, když si vezmeme ze západoevropské perspektivy ta kumulace úloh, kterou oni měli s vývojem evropské integrace a zároveň rozšířením Evropy o bývalé komunistické země, tak ta zátěž musela být z jejich perspektivy neméně velká. Jo, takže ta otázka, jestli poklesne nebo, ne, nebo nepoklesneme civilizačně a udržíme se, když přestaneme být, abych tak řekl, v Evropě výhradně křesťanští, bílí a dobře vzdělaní, je prostě otázka naší schopnosti řídit tuhle velkou změnu a k tomu samozřejmě jako ty efekty klimatické změny, které já jsem chvilku v té Africe měl možnost žít, tam budou velký dopady, to znamená ty migrační tlaky budou poměrně značný a ta konkurence hospodářská, o které mluvíme, jak z asijské strany, tak ale i z americké strany, je prostě strašně silná. Jo, to znamená, budeme muset v tomhle prostředí obstát a pak si myslím, že tu civilizační roli můžeme dál hrát významnou, kulturní, tvořivou, a kreativní, vzdělávací a já nevím, co všechno. A pokud to nedokážeme zmanažovat, no tak budeme mít poměrně velkou krizi, konflikty v Evropě a je potřeba si říct, že je jeden z mechanismů nebo který vyvolává nebo tu válku, kterou máme, jakoby
s tím ruským útokem, ta je spojená s útokem prostě karbonové zaostalé mocnosti, která už to prostě nezvládá. Teď máme druhou podobnou válku na jihu, máme jakoby dva konflikty a minimálně jeden, to znamená ten východní, už budeme řešit jenom jako Evropané a ty Američané mají svých starostí prostě až nad hlavu a to, že nám řeší a stabilizují Blízký východ, je dostatečná pomoc. To znamená, my máme k tomu ještě, jsme už uvnitř krizového vývoje a je potřeba si to říct. A vrátím se tady s dovolením k tomu předchozímu bodu. To, co se odehrává na Slovensku v současné době z vnějšího pohledu, je prohloubení krize způsobené jako tím tlakem, který na Evropě leží. A samozřejmě ty státy východní Evropy jsou zatížené a jejich společnosti vnitřními konflikty a vnějším tlakem daleko víc. A prostě je to pro nás realita. Jo? To znamená, v jistém smyslu my už v tom krizovém vývoji jsme a jde o to, jestli si dokážeme udržet ty základní charakteristiky právního prostředí otevřeného demokratického systému, kterém budeme rozhodovat jakoby v nějaký společný vůli celých společností, anebo jestli to sklouzne prostě k něčemu jinému. Pokud bychom sklouzli a ztratili tu otevřenost a tu jakoby schopnost vládat tu pluralitu, pak samozřejmě si myslím, že tím skončí éra té Evropy, ke které jsme se připojovali, kterou se snažíme posilovat, vybudovat, přitáhnout k nám a nadále ji udržet jako stylotvornou globální sílu. Otázka je, že či už nie sme za tým bodom. A k tomu, na to sa chcem spýtať. Ja tu, možno nie som jediný, ale občas mám pocit, že som jediný, kto, alebo jeden z mála, kto vidí jednoho obrovského kostlivca v skrini. Ten kostlivec je management covidovej krízy. Keby sme tu hovorili pred 3-4 rokmi, tak by všetko, o čom by sme sa bavili, by bol covid. COVID a to, ako bol manažovaný, obrovsky prehĺbil mieru nedôvery spoločnosti voči štátnym inštitúciám, voči globálnym inštitúciám typu WHO, voči mass médiám. A ja mám pocit, že naša spoločnosť, naše liberálne, intelektuálne elity, toto vôbec nechceme reflektovať, chceme zabudnúť, že nejaký COVID tu bol. A otázka je, že je to možné zabudnúť, je to správna stratégia. A na to, ako voľne súvisiaca otázka, na ktorú sa vás chcem spýtať, je, ako hodnotíte úlohu mass médií, či už tradičných, alebo tých tzv. Nových médií, v prehlbovaní teda polarizácie v našich spoločnostiach, moderných spoločnostiach, aká je ich rola v tom, že zrazu ste spomenuli pojem triedna vojna, lebo ja mám pocit, že to nejak súvisí, ale zaujímavá by ma vaša reflexia. Čiže týchto dvoch prepojených tém, COVID a mass media. Tak já souhlasím s tím, že vlastně ta krize začala s covidem a že to byla krize poměrně zásadní a systémová. Kdyby člověk chtěl vidět černě, tak by řekl, že nás Číňani docela ostře otestovali v tom, jak si dokážeme s těmahle věcma poradit a že vlastně dosáhli toho, že jsme úplně zastavili ekonomiky a státy a seděli jsme, drželi jsme se židlí a byli jsme rádi, že vůbec jako můžeme sedět. A to je jeden aspekt té věci. A druhý aspekt je, že o čem my se nebavíme, že se právě tehdy projevila, prosadila prostě síla svobodného světa v tom, jak rychle dosáhl z dosavadního
kumulovaného poznání výzkumu v kombinaci s obrovskými investicemi na tu vakcínu. A bylo docela symbolické, že to byla kombinace německé firmy s tureckým vlastníkem a amerického Pfizeru, kdo to synergizoval, že to byly společné investice evropské agentury s americkou vládou. A to tempo ještě navíc ukázalo, že nejenom jsme schopni to vyvinout laboratorně nebo završit ten výzkum, ale že jsme okamžitě schopni to překlopit do výroby, která to způsobem, který relativně dodržel standardní lékové procedury, dokázala v masovém měřítku vyrobit. Je potřeba to porovnat i s tím, že tu vakcínu vyrobilo svoji vakcínu taky Rusko a Čína, ale prostě nedokázali dodržet a v případě Ruska ty standardy kontroly a laboratorních a průmyslových procedur a v případě Číny těch, myslím, že průmyslových. To znamená, to je ten druhý aspekt na tom covidu, který myslím si, že málo zdůrazňujeme, jo? Že je strašně moc kuhrání nad tím, jak jsme se museli zastavit a omezit svobodou a já nevím, co všechno, a málo zohledňujeme, v jakém tempu jsme dosáhli toho řešení. Třetí aspekt, který mi na tom připadá, když se člověk podívá na data té nadbytečné úmrtnosti, to znamená nad standardní demografický vývoj, tak je vidět obrovský stále přetrvávající rozdíl mezi západní Evropou a novými členskými zeměmi. Tatáž indikace je patrná na míře provočkovanosti. A když si k tomu připojím nějaká data důvěry a nedůvěry, tak je prostě patrné, že ten covid prohloubil nedůvěru v nových členských zemích a nenarušil důvěru ve skandinávských a západoevropských zemích. A poslední oblast je vlastně, že ta asymetrie platí i pro míru restrikcí, například dobu uzavření škol. A to znamená, že my jsme nadregulovali hodně nebo zatáhli jsme za tu brzdu daleko víc než ty západní země. A tady bych se vrátil asi zřejmě, já jsem neviděl data nebo nějakou hlubší analýzu, bych se vrátil k tomu podílu a kvalitě vzdělání, že prostě jsou ty západoevropské společnosti zkušenější v tom, jak se sami zdisciplinovat bez toho, že by někdo jim dával jakoby daleko delší, tvrdší lockdowny a podobně. Naprosto souhlasím s tím, že jsme si tuhle reflexi neudělali. To bych řekl, že je něco, co trochu dluží české i slovenské společenskovědní výzkumné instituce. Nám Akademie věd dluží tuhle kombinaci vlastně společenského a zdravotního datového materiálu. A že kdybychom to pořádně udělali, tak bychom se o sobě dozvěděli poměrně hodně. A ten problém překonávání nedůvěry bych řekl, že souvisí s tím, o čem jsme se bavili v souvislosti s tou narušenou kohezí našich společností.
A to znamená, že my máme jakoby v tom, v té antagonizaci rozdílné světy, svět, který stojí víc na důvěře a sebedůvěře a svět, který stojí na, ne, na nedůvěře, podezírání a podobně. Proto taky na nás funguje daleko víc ta dezinformační ruská aktivita, že prostě ten podíl těch vrstev, které jsou nedůvěřivé a tím pádem podléhají těm konspiračním informacím o tom, že nikomu nemají věřit, je prostě u nás vysoký. Tím se dostávám k tomu, k těm médiím. No a já bych řekl, že ve světě tradičních médií máme stejně dobrý i nedobrý vývoj, jaký například jsme teďko diskutovali ve změnách té environmentální agendy, že prostě už máme viditelnou silnou vrstvu kvalitních médií a novinářů, který prostě jsou profesně, odborně, ale i eticky velmi kompaktní, spolehlivý, autonomní a nedají se vlastně ohnout ani koupit. Já jsem říkal, jsme tady měli včera, já nevím, Jakuba Santo a my těhle novinářů máme a myslím si, že i slovenská mediální scéna řadu a že už jsou schopni svoji práci dělat velmi kvalitně. Zároveň k tomu máme dobrý bulvár a máme dost novinářů, kteří se prostě dají koupit, vohnou se a budou sloužit. To znamená, ta svoboda, to spektrum odevřela, když se podíváte, jak se reflektuje třeba ta agenda Green Dealu nebo agenda COVIDu, tak vidíte přesně to široké spektrum. Jo. Takže a to je zase něco, co zvyšuje nároky na kompetenci lidí. V českém prostředí se diskutuje o tom, jak nebo zda se máme nebo nemáme bránit dezinformačnímu tlaku. Vláda to dělat nechce. Tomáš Pojar jako poradce pro národní bezpečnost řekl, že to nebudeme dělat, protože se to těžko rozeznává, ale už necitujeme to B. A že bychom to měli dělat daleko víc na ministerstvu školství a ve školách a v edukaci, aby lidi byli integrovaní a měli kritické myšlení a vidění, byli schopni se... Ty sociální sítě jsou prostě zvláštní jev. Já, protože už od doby, kdy jsem byl v parlamentu, tak vlastně mi to zůstalo a používám je a skoro na denní bázi a považuji to za docela dobrou věc, kdyby to nežralo tolik času. Ale je fakt, že pro tu frustrovanou část populace nebo pro tu negativně vidící se tam otevřel svět, který jim splní všecko, na co jen pomyslí. Jo. Ať už dáno výstavbou těch algoritmů nebo a tím, jak, já nevím, jsou schopni politici šaškovat na TikToku a dělat ze sebe blbečky. Já bych tady jenom připomněl, že teď, když je vlastně Slovensko teď v té hluboké krizi, tak jsem zaznamenal to, že musí média zastavovat vlastně svoje diskuzní přílohy k textům a je vřava na sociálních sítích a jak vlastně nečekaně naskočilo, kolika si myslím, jsem včera viděl číslo 60 tisíc nenávistných příspěvků. To znamená, ono to jenom ukazuje, že vlastně ty sociální sítě a ty elektronická média jenom jakoby multiplikují to, jak je ta společnost momentálně naladěná. Když je naladěná konfrontačně a negativně a potřebuje
někoho urážet nebo se vyventilovat, tak prostě ty média to multiplikují. Jsou samozřejmě nebezpeční tím, o čem jsem mluvil, že vlastně jakoby ty vrstvy, které neměly hlas jindy než ve volbách, jako ty frustrované nebo antagonizované nebo s pocitem ponížení a zanedbání a nevyslyšení, tak ty na těch sociálních sítích najednou mají prostor, aby to vrhli do veřejného prostoru, veřejného diskurzu. A tím pádem se s tím dá i ze strany politiků pracovat. My to vidíme, prostě máme dneska dvě robustní strany a populistického typu, které s tím pracují a je to prostě příšerný. Teď, když probíhají debaty před evropskými volbami, tak tam vidíte celý jeden segment kandidujících, který moje žena, která strávila v Iráku 4,5 roku v nejtěžších dobách vlastně občanské války, tak říkala, no tak ta půlka by docela seděla na iráckou televizní debatu. To jsou prostě nejprimitivnější, nejpudovější, negativní reakce, a který vlastně samozřejmě ty sociální sítě multiplikují. Jsme to ale my taky, tak prostě jako s tím musíme nějak žít a pracovat. A to novum, který je že právě na kontrastu těch voleb nebo takových příšerných událostí, jako se prostě, my jsme taky měli chlapa, který šel a předstíral, kácel stromy na koleje, protože jsme neměli migranty, který by to dělali, a on potřeboval jako Okamurův příznivec jako přesvědčit českou veřejnost, že nás ohrožujou islamistický migranti teroristickým útokem a blázen, jo, blázen, který reagoval ale na nějaký doktrinální ideologický myšlení a vyvolal tuhle věc. V slovenském případě došlo daleko dál a do tragičtější jako polohy, no. Tak nevím, co bych chtěl. Já ty média považuji docela za výraz toho, v jakým jsme společensky stavu. Děkuji moc. Já jsem chtěl, ale už teda poslední, protože bohužel se omlouvám, ale my máme další program. Jasně, mě se neomlouvejte, já jsem rozkecaný. A vy ostatně taky budete potřebovat, ano. Já mám jednu drobnou poznámku k tomu úvodnímu vlastně povídání. Zatím naštěstí není pravda, že ty klimatické změny jsou mimo modely, které mají klimatologové. Tady jsou projevy počasí a jsou projevy, tohle teďka ve velkém vibrací Michaelman třeba, zatím, i když máme letos El Niño, jsme vysoko, tak jsme stále v tom pásmu, které ty klimatologové předpovídali. Ale a trošku bych měl pochyby o tom, že akademická a jaksi občanská obec nemá vliv na to, co se děje kolem Green Dealu, kolem změny politik tomu, ale to by bylo na diskuzi, ale já bych se zeptal spíš na jinou věc. Zřejmě opravdu vlastně tady se tu společnost čeká daleko větší změna, než se nám tady politici jsou schopni vůbec připustit. Bavíme se o spravedlivé transformaci. Tady čím víc na východ, tím tady vidíme dražší auta, pozlacené záchody a podobně. Prostě ty sociální, mě hrozně překvapilo, když jsem byl plně ve Švýcarsku v roce 92, že tam jezdí levnější auta vlastně než třeba u nás v té době už. Jo? A tak. A jakým způsobem by opravdu tahle ta spravedlivá transformace měla vypadat? Protože tam bude změna nejenom kvůli vlastně, a nemáme jenom klimatickou změnu, máme biodiverzitu, máme znečištění, ty krize máme tři, ale kromě toho nám tady ještě nastupuje umělá inteligence, kdy teďka kvůli tomu, že nechcem uhlí, tak zavřeme důl nebo zavíráme důl ČSA, propustíme tam 500 lidí.
Ale třeba ta umělá inteligence říká, že místo ztratí 10 tisíc lidí. Jo? Takže jenom můj dotaz je, jakým způsobem asi já představuju, co bychom mohli vlastně dělat pro to, aby opravdu ta společnost tuhle transformaci vzala za své a byla teda, byla ta spravedlivá. Jo. Tak já v první řadě děkuju za tu korekci, pokud jde o ty modely. Já jsem viděl přednedávnem někde nějaká data právě zveřejněná na Twitteru, která ukazovala vývoj globálních teplot jako vzhledem k těm modelovaným předpokládaným křivkám a to, že se to pohybuje nad tím předpokladem. A pak jsem viděl nějaký regionální vlastně, kolik, jak se to vyvíjí na polech a jak se to vyvíjí v různých částech a taky to tam vypadalo hodně extrémně, tak to děkuji. Neodpustím si poznámku k akademické obci, protože jsem z ní vzešel. My jsme teďko prožívali jako takové blažené období výměny ministryně pro vědu a při té příležitosti u jejího skoro nástupce jsme si užili, jak praskly vlastně publikační nekorektnosti nebo až nehoráznosti a jejich rozsah jako v českém vědeckém a společensko-vědeckém a ekonomickém prostředí, ale především já teda jsem se přitom podíval na data a zjistil jsem, že v roce 22 měla česká věda a převaze státní, ale nejenom větší rozpočet, než jsme vydávali na obranu. A je v tom 100 000 lidí. A to znamená, z hlediska podílu na ekonomicky aktivní populaci je to významný segment. A že by se to projevovalo nějak v síle přítomnosti veřejného diskurzu akademické obce v souvislosti s klimatickými agendami, to si myslím, že ne. A řekl bych, že nám tady, že v tomhle ohledu akademická obec je prostě zalezla v ústavech a ve školách a ve svých odborných časopisech a při té vřavě a angažování velkých peněz do PR agentur na straně karbonové lobby prostě se nikdo neodvažuje příliš jako, nebo nevystrkuje hlavu, jak by měl, aby se ten diskurs posunul. Jo. Tak to je jedna věc. A pak teď jsem zapomněl Jiří na tu meritorní otázku, protože jsem u tohohle... Spravedlivá transformace. Jo, spravedlivá. A já jsem se včera tady ptal Martina Bursíka, on mi neodpověděl, jak by se daly formulovat pozitivní hodnoty podložené pod klimatickým manévrem. A myslím si, že to hledáme, tak pak ještě, protože tady byl ředitel STEMu, jsem se optal na rozložení postojů ke klimatické změně z hlediska sociálních a demografických proměn. A on mě překvapil tím, že řekl, že je to daleko víc pod efektem sociálně-ekonomické situace toho člověka, než jeho vzdělanosti. Jo? Což teda potvrzuje naši určitě běžnou, což vnímáme všichni, že i lidi s vysokoškolským vzděláním, bílí heterosexuální muži v mém věku a s dobrými příjmy, jsou prostě proti klimatické změně. Ale že nízkopříjmové nebo nižší sociální vrstvy se vlastně cítí ohrožený negativní artikulací požadavků klimatických agend na to, že musíme přestat spalovat, já nevím, benzín, naftu, používat spalovací motory, nesmíme používat uhlí, nebudeme používat plyn, zdražují nám energie a to znamená, že my vlastně ještě ty nižší sociální vrstvy tou negativní artikulací klimatických agent zaháníme hlouběji do jejich pocitu, že prostě na to nebudou mít, na to nebudou stačit a že je to vlastně ještě víc sociálně
oslabí. Jo? Takže jedním z prvních kroků k zvýšení spravedlnosti a toho klimatického manévru by bylo, kdyby jsme našli cestu k pozitivní formulaci toho, co nám to v krátkodobém i dlouhodobém horizontu dá a přinese, a neformulovali to negativně, restriktivně a zákazově. To je prostě jedna věc. Druhá věc, a mluvili jsme tady o té dopravě a o tom Švýcarsku. Já jsem tuhle někde viděl tu fotku kreslenou nebo komentovanou Paula McCartneyho v londýnském metru. A ten komentář, který říkal, že ty bohaté společnosti se nevyznačují tím, že ti bohatí jezdí v nejbohatších autech, ale že ti bohatí jezdí kvalitní veřejnou dopravou. A já nejenom jako, že vlastně konstantně, ne tak často už teď jsem konfrontovaný stavem pražské dopravy směrem na letiště, ale teď naposledy před pár týdny, když jsem byl na Slovensku, tak jsem na středním Slovensku jel vlakem a měl jsem pocit jako úplně svého dětství, když jsem jel k babičce a dědovi na východní Slovensko a jelo to, ten laborec jel přes noc a byla tam zima, tlouklo to a známe všichni. A my máme nadále stav, kdy nám Němci v Děčíně přepojují soupravy, aby nepouštěli na naše koleje jejich kvalitní vlakové soupravy a ničili si je tady. Jo, takže já bych řekl, že součást jakoby té agendy je taky zlepšení veřejných služeb od toho školství, o kterého jsme mluvili, až po tu hromadnou dopravu a další služby. My jsme se v tom hodně dostali nahoru, ale nadále třeba v tom školství opravdu zůstáváme v OECD zemí, která má největší efekt sociálního původu na vzdělanostní šance dětí. Tím pádem si ty nejnižší sociální vrstvy vlastně neustále reprodukujeme v tom klimatu nespravedlnosti. A česká učitelka prostě učí to, co to dítě si přenese z domova, ne to, co v tom dítěti je. Takže já děkuju, že si odnáším pozitivnější ujištění od Jiřího, pokud jde o vývoj vzhledem ke klimatickým modelu. A ještě řeknu jednu věc. Já někdy koncem měsíce nebo příštím měsíci jsem se dohodl s naším velvyslancem, že přijedu do Bratislavy na přednášku do Českého centra a rozhodl jsem se, že budu mluvit o tom, jak být šťastný na Slovensku. Tak doufám, že mě přítomné publikum neobalí do dechtu a do peří, nebo že mě někdo nezastřelí. Ale těším se na to. Děkuju za to, že jste mě pozvali, že jste vydrželi ještě takhle dlouho na ty moje chorobné úvahy. Děkuju. Děkujeme moc, byl to velmi podněhný. Já jsem vám chtěl jenom říct ohledně toho pozitivního přístupu k těm klimatickým změnám, respektive aby to ty vrstvy i tak to chápaly. Doktor Krajhanzl teďko vypracoval celou takovou publikaci, která se tomuhle věnuje, přesně tohle říká, že je chybou, že prostě je všecko to negativní a tak jako je vlastně mezi lidem, jo, a že je teda potřeba úplně změnit to na tenhle ten pozitivní přístup. Děkuji teda moc. Tohle je a důležitý. Hodně zdaru vám. Díky moc. No. Ať máte hezkou vycházku a hezký zbytek nedělce.
To bude totiž do dolu, který vůbec nezačal fungovat. To už je právě díky tomu právě té občanské iniciativě tady, těm starostům a to všechno. Jo? To je prostě dost velmi důležitá ukázka toho, že to jde i jako i ze zdola potřeba působit. Díky. Nashledanou. Děkuji, hezkou neděli, nashledanou a děkuji za pozvání. Díky. Prosím vás, ne jako je to obvykle v časovém stresu, 11.15 bychom měli být v těchto Janovicích. Cože? Tam se dovíme ohledně projektu CERKA.